Dobrý den, vítáme vás na druhém ročníku festivalu Všem ženám, na festivalu, kde ženy společně slaví svoji ženskost, svoji krásu, svoji sílu na Mezinárodní den žen. Festival jsem zakládala před 2 lety, vlastně z toho důvodu, že jsem byla v Austrálii se svým malým synkem, šla jsem tam kolem podobného festivalu a řekla jsem si, že něco podobného přivezu do České republiky, tak aby ženy měly místo, kde se opravdu jedenkrát za rok mohou potkat a to své ženství v sobě probudit a vyživit ho. Tak vás tu všechny vítám. Takže já bych velmi ráda uvítala našem dalším vystoupení naše úžasné ambasadorky. A začnu zleva Renatu Mrázovou, Jitku Šmídovou, Míšu Chaloupkovou, Martinu Březinovou. Přiběhne k nám za chvilku, už ji vidím, Báru Čuekos. A ještě nám schází jedna, kde pak ji máme. Petra Fundová, teďka ji nevidím, ano. Tak Petru ještě nemáme, takže vítám naše úžasné ambasadorky festivalu Všem ženám. Děkuju, že jste všechny přišli. To jsme my, máme pod a děkuju sebe, za krásný potles všem ženám. Nemůžeš myslet, aniž by si snil. Nemůžeš to je nádherné, děkuji. A my se dneska budeme setkávat na strašně krásné téma. A to jsou témata neúspěchu. Tak, já vám postupně předám mikrofon a asi začnu teda zleva, Renato, s tebou. Renata se přestěhovala do Amsterdamu, kde teďka vede NN pojišťovnu, do Hágu konkrétně, pardon, kde vede NN pojišťovnu po personální stránce a možná bys nám mohla povykládat, děkuji Míšo, něco o tom, co to je pro tebe téma neúspěch a jak se z tohoto tématu poučila a vlastně je to pro nás, pro všechny ženy, které bychom chtěli se v kariéře seberealizovat. Děkuji, Renčo. Tak dobré ráno, já vás moc zdravím, samozřejmě přeju vám krásný den žen a věřím, že si tady ten dnešek a případně i zítřek moc užijete. Já jsem ráno přiletěla z Hágu, jsem taková ještě unavená, protože jsem stávala ve 4 hodiny, ale mám plno energie, protože jsem se samozřejmě na vás moc těšila. No téma neúspěch, já vlastně jako to slovo neúspěch nemám moc ráda, protože si myslím, že dělat chyby je vlastně každodenní součástí našich životů a to slovo neúspěch ve mně vlastně vyvolává takovou jako negativní energii, negativní konotaci a já ty chyby dělám neustále a myslím si, že samozřejmě někdy bych byla radši, kdybych těch chyb dělala méně, ale všechny ty chyby mě nějakým způsobem posunuly dále. Ne vždycky jsem byla schopná se z té chyby poučit, jak se říká, chyba je dobrá, když člověk vlastně tu situaci vezme a už vlastně tu konkrétní chybu nebude opakovat, tak to taky neumím, protože samozřejmě člověk má v hlavě určité vzorce a schopnost sebereflexe je něco, co se i po letech neustále učím. Takže ten neúspěch, já si myslím, že je to prostě lidské a nějakým způsobem se z toho nehroutím. Samozřejmě, kdybych udělala nějakou masakrální chybu, která by nějakým způsobem ovlivnila velmi negativně někoho dalšího, tak to jsou asi věci, které by mě jako zasáhly. Ale přistupuju k tomu tak nějak, jako, že když nejde o život, tak se prostě posuneme dál a jdeme dál. Takže říká Renata Mrázová, když nejde o život, jdeme dál. Máme jedno poučení, děkuji, Renčo. A teďka bychom předali slovo Jitce Šmídové, HR ředitelce České spořitelny. A třeba jestli bys mohla být i konkrétnější. To budu. Jo, tak děkuju. Tak. A pak samozřejmě necháme i dotazy na vás. Já si myslím, že tohle je krásné téma, když budete mít dotazy, budu ráda. Děkuju, já vás taky všechny zdravím a netušila jsem, že budu muset v takovém velkém fóru jednou s pravdou ven, tak jdu na to. Tak mám 3 takové silné body, které se mi v mojí práci zapsaly. Vy víte, anebo byste měli vědět, že já jsem ke svému řemeslu přišla jako slepý k houslím, takže jsem se učila za pochodu, takzvanou metodou průzkum bojem.
Když jsem byla ve svém řemesle jako manažerka mladší, tak jsem dělala samozřejmě všechny ty učebnicové chyby, takže konkrétně. Když jsem začala vést lidi a rovnou pořádně velký tým, tak jsem měla takový ten lidský přístup a hledala jsem v nich to dobré, protože tak jsem vychována a tak mě také anglosaská pracovní kultura naučila. Takže jsem chtěla stavět na těch silných stránkách, ono to nějak půjde. A tak jsem rok, dva i tři v těch lidech hledala to dobré, až jsem po třech letech se s nima bolestivě rozloučila a oni se mnou. Takže poučení plyne. Máte-li pochybnosti, bude to jenom horší. Takže dneska z tohoto svého neúspěchu, kdy jsme se s týmy navzájem týrali očekáváními, nesplněnými očekáváními, tak když jsem se rozhodla to manažerské řemeslo dělat, tak jednám rychle. Obvykle prokouknu lidi a oni mě rychle, a tím mám na mysli třeba maximálně půl roku, a už dneska po těch 32 letech praxi vím, jestli to půjde nebo nepůjde. A když vím, že nepůjde, tak se profesionálně a korektně rozloučíme. Tak to je jedna věc. Druhý neúspěch, ten je z boardroomu, čili z té kouzelné místnosti, které se říká místnost, kde jedná představenstvo. Když jsem byla mladší opět řemeslně, tak jsem chodila na úterní jednání představenstva už co by personální ředitelka z Pořky, našprtaná jako správná holka, že jo. V neděli jsem se připravovala, materiály srovnaný, každý detail, 30 otázek jsem si vyzkoušela, co by mohly zaznít a odpovědi. A teď jsem tam vzorně v tom tmavomodrém kostýmku jako napochodovala a přesvědčená o tom, že si samozřejmě odnesu souhlas na všechno. Po mém prvním jednání, a byl to myslím rok 2006, jsem odešla z toho temného boardroomu v tom 20. patře té Spořky naprosto znepořízenou. Z pěti materiálů jsem si odnesla těžkou nulu, ještě k tomu ostudu těch pohledů mužů, který na mě koukali, jako co ta tady dělá, co to říkáte, ježiš, dejte to pryč. Takže to byl kardinální neúspěch a nevěděla jsem, co mám změnit a vůbec jsem nevěděla, kde je chyba. Tak jsem požádala tehdy rakouského generálního ředitele, možná některý znáte, Gernota Mittendorfera, u jeho cigarety na terase, ať mě řekne, kde havaruju, co mám spravit. A on říká, prosím tě, my chlapi, že tam seděli samý chlapi, my potřebujeme ten boj v té aréně, to tam nemůžeš, když na tebe vypálíme hnedka nějakou hlasitou připomínku, se tak jako zavřít, schoulit, zavřít a už jako nediskutovat vůbec. Musíš do nás, musíš tam s náma bojovat, musíš si za svýma argumentama stát, udělej gorilu a ukázal mi, jak se dělá gorila. No, takhle jsme se učili, tak já jsem postupně, bylo to proti mému vychování, no ale tak jsem v korporaci, jak musíte jako z vlky víti, tak jsem se to učila, no a dělala jsem gorilu, hádala jsem se s nima, přidala jsem na decibelech, řekla jsem něco naprosto asertivního, no a fungovalo to. No a už předám slovo, ještě by toho bylo víc. Počkej, to je zajímavý, jsi říkala tři věci. Děkujem, Vítko, děkujem. A jo, tři, ale já vás nechci unavovat. Ta třetí, to tak dobře, tak rychle. To bylo úplně v mém profesním mládí. Začala jsem v nějaké mezinárodní firmě, jako šéf říkal, hele, možná, když budeš makat, tak z tebe něco bude, takže na dva roky půjdeš do účtárny pracovat jako podvojná účetní a učit se US GAAP konsolidaci. Išla jsem. A už je můj šéf, a teď prosím, já miluji diverzitu, byl bulharský šéf, a v nádherném obleku, provoněný těmi růžemi bulharskými. A on pracoval tak, že založil vzorně na té bílé, on založil takhle vzorně ruce na ten svůj stůl vedoucího a popoháněl mě slovem. Takže když byla uzávěrka účetní, tak říká Šmídová, kdy to budeš mít hotový? A pořád mě tak jako odrukář popoháněl a měl prázdný stůl. Tak mě to děsně vytočilo, hrozně jsem se naštvala, zablokovala, typická jako ženská reakce tehdy, já jsem ho prostě odizolovala, já jsem se s ním přestala bavit, já jsem jako si dělala svoji práci a jako by neexistoval. No jak to dopadlo, fiaskem, ohromný neúspěch, norský šéf, kterého jsem respektovala, ctila, si nás zavolal oba, kartáč jsme dostali oba, což jsem nikdy nechápala, jak může nevidět, že přece ta chyba je na jeho straně. No a museli jsme si to spolu sami vyřídit mezi sebou. Takže mě čekala útrpná hospoda s bulharským šéfem, kde jsme k sobě hledali cestu a byla to pro mě nezapomenutelná zkušenost. Ještě teď mě z toho bolí, když se na to vzpomenu a už to je moc let. Ale tohle fakt nikdy nedělejte, když máte nějaký konflikt, řešte to, protože skončíte u šéfa a ten řekne, mě to nezajímá, vyřešte si to spolu. Jitko, to je nádherný, tak jedeš, já přemýšlím, jestli jsi...
My tady máme herbální víno. Kdybyste chtěli, tak máte možnost ochutnat. Nádherný, děkujeme za tvoje velmi otevřená slova. Tak, jo, chtěla jsem konkrétní, krásný. Míšo. Neúspěch. Děkuju, ano, Míšo, neúspěch. Ale a proč třeba... neúspěch? Proč neúspěch? Já jsem chtěla jako vlastně tímhle panelem jako docílit něčeho takového, že my všechny máme neúspěchy za sebou, nějaké chyby, které opakujeme a možná bychom se cítili lépe, kdybychom i cítili, že ženy, které už toho dosáhly v kariéře, víš, jako taky někdy chybovaly. Protože mnohdy vlastně jste brány jako ty ženy z toho, jo, takové jasně. Zase výšky. Jo, to je chytrý. To je dobrý, to jsi hezky vymyslela. No, tak jsem si říkala, že bychom se možná cítili, že tak jako všechny chybujeme, tak jestli tak. Nám sdělíš nějakou určitě. Chybu. Jo, určitě. Tak kdo nechybuje, je robot. Já myslím, že nikdo z nás nejsme robot, i když mě teda říkají, že jsem robot, ale úplně kvůli něčemu jinému. Neúspěch. A vlastně teď, když si tak uvědomuju, tak ten neúspěch, o kterém chci mluvit, byl způsobený tím, že jsem robot. A mně se stalo to, že velmi konkrétní věc, protože se snažím taky u nás ve firmě, kde je opravdu menší počet žen, 20% oproti 80% mužů, se snažit podporovat ženy, aby rostly, toužily po těch manažerských pozicích a šly nahoru. A takhle jsem měla jednu vyhlídnutou a začínala taky na ty no, úplně na nejnižší pozici jako já, tak já jsem taky jako táhla za sebou, pošťuchovala a bylo to skvělý, jak říká Jitka zalitý sluncem, všechno moc se mi to, jako nám to líbilo a najednou a kladla jsem na ní prostě asi obrovský nároky, protože přece já to zvládnu, tak ona to taky zvládne, ne? Jasně, že. Jako, a myslela jsem si, že takhle je to v pořádku a že to je takhle normální a že to je v pohodě. No jo, jenomže ono to na ní bylo moc, ona to prostě nezvládla. A jak já jsem byla furt jako děsně jakoby pozitivní a že to jako dáme, tak ona se mi to bála i říct. A došli jsme až tak daleko, že vyhořela. A teďko i přesto vyhoření, já furt jsem měla snahu to jako zlepšit a pomocí a nabízela jsem jí pomoc. A ona jak jsem hrozně se jako toužila po tom jejím úspěchu vlastně, tak jsem jí totálně jako ničila. A ona, jak se mi, jak to cítila, jo, že já to tak strašně chci, tak se mi to i prostě bála říct. No prostě skončilo to tím, že skončila, dala si voráz a začala dělat prostě něco jiného, ve čem byla taky dobrá a dostala se taky daleko. A ta moje chyba byla, že prostě jak platí podle sebe, soudím tebe, tak když to dám já, tak to dáš taky. A ono to tak není. A tohle to prostě nefunguje. A já jsem začala od té doby víc lidi kolem sebe vnímat, snažit se, protože já jsem absolutně neempatická. Jo. Ne, úplně jako. Takže já se snažím vědomě tu empatii sobě najít. To je ta technická firma. No, to je ten robot, že jo. Tak technická firma, roboty, když nemám technické vzdělání, tak tohle to mi docela funguje. Ale musím tam hledat jako v sobě ty věci, ty citlivý, citový, protože jako, i když jsem ženská, to fakt v sobě nemám. A mluvím pravdu, protože mi to říká doma i manžel. Takže, a ten má pravdu jako vždycky. Takže to tak je. Tak děkujeme Míše Chalupkové z ČEZu. Potom s toho vysvětlíme, jsi empatická. Tak, Martina Březinová ze Sodexa. Tak, hezké dopoledne. Jestli bys nám sdělila... Mi to teď trošku připomíná tu ranní hru Najdi, v čem jste si podobné, protože ve všech těch příbězích já jsem slyšela svým způsobem i ty své. A určitě u toho týmu, a já jsem teď zažila situace, kdy jsem možná některé rozhodnutí nedělala dostatečně rychle. A je to přesně tak, a když člověk necítí, že to není ono, tak by to měl řešit hned, protože když to neřeší hned, tak ten problém narůstá a možná i téma hranice. Vědět, co je ta hranice, kam až ty věci nechám zajít, určitě je super dávat šance, ale když se ty šance neproměňují, tak tu situaci vyřešit. A pak si vzpomínám na jednu humornou historku. Myslím, že teď už mě víceméně všichni ti muži i v našem regionu berou vážně, protože jsme v našem regionu největší země. Ale na začátku to bylo, co nám tady ta holčička bude vykládat, ale pak viděli naši výsledovku a vždycky se trošku uklidnili. Ale jednou jsme hráli nějakou hru a teď to byla strategická hra, která byla docela jednoduchá a asi po 5 minutách šlo prohlédnout pravidla.
Oni je neprohlédli, ale vůbec mě neposlouchali. Takže vždycky, když jsem mluvila, tak jsem dostala tušku a papír, jako zapisuj, nebo něco takového dělej. A pak jsem si vybrala jednoho z těch, který jako nejvíc byl slyšet, protože mě nešlo o to, abych já byli slyšet ty moje názory, ale aby jsme vyhráli. Takže myslím, že je to i o tom najít tu cestu v tom mužském světě, která vždycky nemusí být možná o tom křičení a o těch gorilách, ale dostat se k tomu, že i přes tu jemnou ženskou cestu se dá dojít k tomu cíli a výsledku. A určitě bych si vzpomněla na tisíc dalších neúspěchů a vidím v pódiu jedno něco, co mi zkazilo loňskou dovolenou, kdy jsme dali obrovský úsilí do jednoho tendru, který jsme pak nevyhráli, ale já věřím, že za 3 roky ten tender bude náš, protože nás to obrovsky všechny nakoplo. A když se u nás, já to klidně řeknu, ve firmě řekne komerční banka, tak to není o slzách. Vítáme komerční banku. A není to o slzách, ale je to o tom, že za 3 roky a tam znova budeme stát a budeme prezentovat a ten tender vyhrajeme. Takže přesně je to o tom, někdy, když vás něco srazí dolů, tak vás to zase vykopne nahoru. Děkujeme, Martině. Tak a Bára člověk. Dobrý den. Já přemýšlím teda, co říct a asi dám nějaký rovnou konkrétní takový věcičky z minulosti. Si říkám, co to trošku zaznělo, co to vlastně je úspěch, to je takový filozofický, jestli, co je úspěch a co je neúspěch a co je překonávání překážek. Já jsem si vzala do hlavy, že půjdu studovat do zahraničí, to bylo po revoluci, všechno se otevřelo a já jsem šla na první konkurs, vůbec mě samozřejmě nevybrali, na druhý, na třetí, já už nevím, kolik těch konkurzů jsem schodila. Že jsem tam chodila. A pak jsem šla na jeden, já jsem vždycky byla zvyklá, že brali třeba 3 lidi a přišlo 300 lidí, nebo brali jednoho a přišlo 100 a takhle. A takhle jednou věděla jsem, že byly 4 volná místa a přišli jsme tam 3 na ten konkurs. A tak jsem to zase tak jako napřímila, že bych měla šanci. Ale já jsem si dobře, jak už jsem tam chodila opakovaně, to byla nástěnka někde v určitý části budovy a já jsem si to už nečetla pořádně, já už jsem jenom viděla, že to je do Belgie to bylo a ona byla podmínka vlámština, takže mě tam vzali, protože studium bylo ve vlámštině, ale já si právě myslím, že je dobrý, když se ty neúspěchy dostavují, tak tam hledat, jako furt si klást tu otázku, což jsem si kladla, stojím o studium v zahraničí a když teda je ta odpověď ano, tak do toho prostě pořád chodit. A já si ještě vzpomínám na, to nevím, jestli s tím někdo budete identifikovat, já a řízení auta. My jsme dělali řidičák ještě jako při škole, takže jsem před 18 tam měla řidičák, ale já jsem se úplně klepala, jako když jsem prostě řídila. Já vůbec nechápu, jak jsem tu zkoušku mohla složit. V té době jsme měli v rodině takovýto auto, který stálo v garáži a používalo se jednou za 3 měsíce, nevím, jestli to znáte, takže vlastně jsem to nikdy neřídila. A když jsem byla v mojí první práci, tak po několika letech mi říkali, jsme s tebou fakt spokojený, tady tě jako povýšíme, tady máš lepší plat a tady máš auto. A já jsem úplně stuhla, protože v té době já jsem byla taková ekoložka, já jsem byla hrdá na to, že jezdím všude MHD. Podle mě v tom byl ten šílený strach z toho auta, jo, ale já jsem jako to prostě zelený a byla jsem tak, a teď mi dali to auto, jakože projev toho, jak jsem dobrá. A teď jsem se tam malem složila z toho, říkám, no tak holka, tak teď ten řidičák opráší. Takže já jsem si koupila kondiční jízdy. Ten pán, co tam vedle mě jezdil, říká, ale teď vy už umíte jezdit, tak už jako, vy už to nepotřebujete, mě už je trapný od vás brát ty peníze, teď už jako můžete na ty, a já se hrozně bojím. A takže jsem cestu do práce, jsem si projela s mým manželem nejdřív jako v noci nějak, abych to zvládla. Já přísahám, že já jsem s tím autem potřebovala asi o 20 minut víc času, než když jsem jezdila tomu MHD, protože já jsem sice zvládla tu cestu, ale já jsem nezvládla parkování, ale vůbec. Takže mně se dělo takový to, že jsem prosila ty kolemjdoucí muže, jestli by byli tak hodní a zaparkovali. Jedna kamarádka, když už to bylo takhle asi po třetí, mi pak říká, jsem to vyprávila, říká, ty se jako nebojíš, že tě s tím autem někdo odjede? A říká, to mě vůbec nenapadlo. Mě to vůbec nenapadlo. Já jsem v takovém stresu byla, protože já jsem vůbec nepochopila, že se musí naježdět ze zadu. Jo. Já jsem to vždycky jako udělala. Hup, hup. A takhle jsem furt jezdila popředu a já jsem vůbec nechápala, jak to, že všichni jsou schopní zaparkovat. Takže to jsou moje historky s neúspěchem. To jsou prostě úžasné ambasadorky. Děkuji. Ty jsi mě, Baron, nahrála, teďka já se zeptám zase Renči, vlastně na kariéru žen, ale ještě teda, než se zeptám, je tady nějaký dotaz teďka, který vy byste se chtěli zeptat v rámci tohoto tématu, nejsme dokonalé a nevadí nám to?
A budu ráda, když se pak někdo zeptá aspoň na jeden, na dva dotazy. Máme ještě 15 minut necelých. Jo, je tam dotaz. A jo, šla bys tam prosím s mikrofonem. Já jsem Eva, dobrý den, pracuji v hotelovém průmyslu. A já bych se ráda zeptala... Je to jediná generální ředitelka v hotelovém průmyslu v Česku? Je to tak? Asi ne, ne, to ne, to ne, to ne. Ne. Dobře, ale nebudem skromné. Dobře, tak jo, tak přeji se. Děkuju. Já bych se ráda zeptala. U nás teď ve firmě hodně jako jsou diskutovaná témata, jako vlastně přítomnost v top managementu, vlastně vlastností, jako jsou empatie. Teď, že jo, to my mezi ženami často jako diskutujeme věci jako intuice, soft skills a tak dále. Jaké jsou vaše, jaký je váš pohled na vlastně tyhle ty vlastnosti a jaké je jejich místo v top managementu? Naše firma je taky obchodovaná na burze, že jo, a tak dále, takže prostě tlak na výsledky a tak dále, a tak dále. Já myslím, že vy jste v podobných situacích a mě by zajímal váš pohled na tohle. Krásný, děkuju. Takže empatie, intuice v biznisu, vadí to, nevadí to? A možná zase zkusíme to projet, jestli byste se mohli. Tak super, moc děkuju za tu otázku. Myslím, že jste mi hrozně nahrála, protože já vlastně teďko řeším hodně podobnou záležitost. Vlastně přišla jsem z biznisu do HR a s tím, abych vlastně pozvedla řízení lidských zdrojů na jinou úroveň. A samozřejmě bavíme se o tom přesně levá strana a pravá strana mozku, schopnosti a jak to vybalancovat. A musím říct, že se jako celkem každodenně bavím. Já si myslím naopak od Míši, že empatie je moje extrémně silná stránka. Myslím si, že se dokážu vcítit velmi rychle do ostatních a hlavně mě to hrozně baví. Ale samozřejmě pracuji ve finančním průmyslu, ve firmě, která je také kotovaná na burze, kde každé čtvrtletí samozřejmě musíme dodávat výborné výsledky a pracujeme ještě v regulovaném průmyslu. Takže musím říct, že když jsem asi před 3 měsíci přišla s novou HR ambicí, kde jsem to postavila celé na větší rovnováze levé a pravé strany mozku, tak na mě náš nejvyšší šéf vytřeštěl oči a řekl, no, jako to zní jako zajímavě a mohla bys nám to prosím tebe jako vysvětlit, co tím jako myslíš. A teď samozřejmě, když žena začne mluvit vůči pardálům finančního průmyslu o empatii a o to, že by měli teda koučovat ty své podřízené a dávat ten prostor a vlastně neustále neřídit tu firmu v tom kontrolním prostředí a na tom krátkém provázku, tak musím říct, že v první fázi jsem viděla v těch očích naprostou hrůzu, co to provedli, že si tu Mrázovou do toho Hágu přivedli, že co to je za slinty. A pak jsem tam viděla takové, jako přesně, ježmarja, no to jsme už tady jako několikrát slyšeli. Takže jako první diskuze byla velký neúspěch pro mě. Musím říct, že se svojí vírou a vlastně jako velkou vášní na toto téma jsem naprosto přesně tak, jak Jitka popisovala, tak jsem jako odešla s těma mýma 5 slidama a říkala jsem si, tak asi si půjdu s tím zatopit do krbu a nevím, jakou HR strategii vymyslím. No a pak jsem přemýšlela, jak se na ty chlapy mám jako dostat, aby prostě pochopili, že jako když se řekne empatie, že to prostě empatie není ženská vlastnost, ale že každý člověk prostě má aspoň malou část prostě a že se to dá i rozvíjet. Tak jsem si najmula externího kouče, který všichni ty borci naprosto zbožňují na tom holandském trhu a řekla jsem mu, hele, a ty mě tam musíš pomoct vlastně se k ním jako dostat a vysvětlit jim, proč je to tak hrozně důležitý a pokud jsme firma, která říká, že se chce odlišovat hlavně přístupem k lidem a tím být úspěšná, tak prostě jinak cesta nejde. No a ono se mu to povedlo. Musím říct, že samozřejmě chlap přesně věděl, jak na ty chlapy má vlastně nějakým způsobem zapůsobit a on i na tu empatii šel přes čísla
a propojil to tak, jako se diverzita hodně propojuje s tím, jaké dopady to má na finanční výsledky firmy, tak on to pojmul takhle. A samozřejmě tam absolutně nejsme, protože člověk je zvyklý fungovat nějakým způsobem, ale myslím si, že si aspoň rozumíme a máme už společný jazyk. Ale není to revoluce a je to evoluce a já v tomhletom věřím v to, že to musí začít ne vlastně v tom boardroomu, ale že to musí spontánně vzniknout v té organizaci, protože pak se to bude rolovat přes ty nižší úrovně. Takže když tak potom zare na to. Mm-hmm. Bezvadné, Jitko? Já vám za tu otázku moc děkuju a budu trošku kacířská, omlouvám se. Mě totiž fascinuje, že se v Čechách o tom pořád bavíme, jestli to je nebo není potřeba. A fakt děkuju, že jste to tady nadhodila. Proč mě to fascinuje? Protože za ty roky jsme už my firmy nainvestovali takových peněz do rozvoje managementu, do vysvětlení si rozdílu mezi tím, co to je management a co to je leadership a k čemu jedno i druhé je dobré, že ty teoretické debaty mě opravdu budí úsměv na tváři. Takže když to zrekapituluji, je to samozřejmě potřeba, je potřeba dělat ten slavný leadership, což jsou ty měkké dovednosti, což je ta intuice, empatie, autentický respekt pro lidi, energie, srdcařina. Všichni už si to uvědomujeme, protože i ty tvrdé průmysly, co dělají peníze, banky nevíme, docházejí nám lidi, protože zejména v České republice kmen stárne, mladá generace moc neslyší na to, jak my to praktikujeme, my jsme málo schopní se rychle změnit, taky rádi pracují venku, takže najednou si uvědomujeme, že musíme daleko víc pracovat s lidmi. A jak je postavený normální člověk? No, že se s ním někdo baví jako s člověkem, že ho respektuje, že mu naslouchá a tak dál a tak dál. Takže, když to shrnu, samozřejmě, že je to hrozně moc zapotřebí. A když se kouknu v Čechách, ke kterým lídrům my vzhlížíme, jaké drahé lístky do světa si na ně kupujeme, tak to jsou všechno lídři, kteří měli jednoho nejvíc. A to právě těch měkkých dovedností práce s lidmi, jak je získat pro změny, jak jim dát najevo, že si jich váží a že s nimi umí pracovat. Takže já už bych byla hrozně ráda v Čechách a dokud dělám tohle řemeslo, tak to dělám, jak seč mi síly stačí, abychom o tom už nemluvili, ale abychom to dělali a každý den a všichni bez rozdílu, jestli muži nebo ženy, je to prostě potřeba. Děkujeme, Míšo. Tak já nevím, co k tomuhle dodat. Zkus to. Opravdu nevím, co k tomu dodat. Možná ještě jednu věc, jako naprosto souhlasím s Jitkou, je to prostě potřeba. No jo, ale pak se dostanete do situace, ve které je například ČES, energetika, kdy nám během 3 let spadly ceny elektřiny na třetinu. Takže my jsme v situaci, kdy vyděláváme každý rok čím dál tím míň. Tím, že strašlivě šetříme, tak to prostě absolutně nemůžeme dohnat. A já mám pocit, že v ten okamžik všechny tyhle věci jdou stranou. Ale úplně. To jsme naprosto jiný situaci a je to úplně o jiných, ten okamžik o jiných vlastnostech nebo o jiných přístupech, jako ta empatie, jasně, potřebujeme to. No jo, jenomže když je na vás každodenní tlak na to, abyste přinesli víc, abyste tuhle ten propad zastavili, tak já mám někdy pocit, že prostě tyhle věci jdou úplně stranou. A to je pro mě ta výzva a ten problém k řešení. Jako všichni víme, že je to potřeba, no jo, ale umíme to v okamžiku, kdy je prostě absolutní stres, ve smyslu přežijeme další rok? To je jako otázka, která jako pro mě visí ve vzduchu, ani já sama na ní nejsem, neumím odpovědět teďko. Děkuji. Mně u té otázky naskočil koncept svobodných firem. To je něco, o čem se teď docela hodně mluví. Já mám to štěstí, že znám i lidi, kteří svoje vlastní firmy jako svobodné firmy vedou. A mám asi i velké štěstí, že minulý týden přišel, a doufám, že nezůstane u toho mailu, že i Sodexo by se rádo jednou stalo svobodnou firmou. A je nás tam 430 tisíc, takže to bude asi cesta, bude to dlouhá cesta. A každopádně pro mě to téma empatie, svoboda má druhé slovo a to slovo je osobní zodpovědnost. Já mám syna, který chodí do Montessori školky a je to přesně o tomhle. Je to o té svobodě, kterou dostává, ale v rámci nějakých hranic. Je to o tom, že i v těch 3 letech má právo diskutovat,
má právo říct, co se mu líbí, nelíbí, a někdy já z role toho staršího mám právo říct, teď rozhodnu za tebe. A takhle si myslím, že by to mělo fungovat i v těch firmách. Převzít osobní zodpovědnost za věci, které řeším, a nečekat na to, až mi někdo zhora řekne, jak by to mělo být, ale myslím si, že to musí fungovat, že to jinak než zhora a ze spodu, aby se to někde uprostřed potkalo a vznikla ta velká energie, fungovat nebude. A Báro, ještě ty. Mě napadá na to, osobní odpovědnost je moje oblíbené téma, ale když jste se zeptala, tak mě hnedka se vyrojila jedna historka, tak já zase zareaguju konkrétním příkladem nějakým. Když jsem byla povýšená na to svoje místo, tak jsem se cítila velmi nedostatečně na to, jo, že prostě nemám na to ty zkušenosti, jsem mladá, neumím to pořádně, a byla jsem taková zodpovědná a strukturovaná a systematická a pořádná. A takže když jste se ptala, tak se mi vybavilo tohle a vybavily se mi naše management meetingy, které byly někdy několika hodinový. Jo. A když tam někdo začal jakože vyrušovat, jakože tam někdo si něco říká, ještě k tomu nedej bože nějaký historky o dětech a o chlapech, a tak já jsem to hnedka, jako jsem se cítila fakt nekomfortně, já jsem se snažila to jako utnout, to ne, jako teď musíme přece pracovat, musíme to vymyslet, rozhodnout, vyřešit tu firmu, musíme strategicky někam posunout, takové ty keci všechny. A teď se tomu musím jako smát, protože kdybyste viděli, já teď tam mám kolegyně, tak jako nepište na nás někam, my máme ústředí v Dallasu, nepište šéfce, ale naše management meetingy vypadají opravdu úplně jinak, přitom jsou hodinový, my máme prostě teďka už omezení, když se to tam nevejde, tak se tam nevejde, tak se to prostě vyřeší jinak, asi jsme se špatně připravili, tam to musí frčet, ale my tam klidně stihneme právě nějaký historky, co se jako komu stalo, protože to je pro mě taková ta ženská část, která vlastně je potřeba. A mně došlo, že když tam někdo zrovna je třeba v nějaké situaci, že chce tu historku sdílet, zaplať pánbu za to, že máme takový prostředí, že chceme tu historku sdílet, tak oni nám pak ty rozhodnutí jdou mnohem rychleji. Když se mi tam trápila několik hodin a ty se dostali i do situace, ty už jsme mlčeli. Když už jako nikdo neuměl vůbec nic vymyslet, protože to fakt jako nebylo dobrý prostředí na to. Takže já myslím, že to, já souhlasím se všem, co tu zaznělo, kéž by to bylo takovou nějakou každodenní součástí podle situace, v který každá z nás je, podle práce, kterou každá z nás má. Jo, krásný, děkujeme. Já mám tu otázku k té kariéře a půjdu teďka z téhle druhé strany, máme ještě 5 minut, pak vám dám ještě možnost jednu otázku se zeptat, ale nějakou chybu, kterou bys chtěla vypíchnout, kterou bys už nerada opakovala, když fakt šplhala v rámci toho kariérního žebříčku. Něco, co bys třeba ženám doporučila, na co si dávat pozor? Já si myslím, že když jsem byla taková jako o dost mladší, tak jsem to trošku popsala a byla jsem hodně jako orientována na ty cíle a na tu výkonnost. A myslela jsem si, že ten úspěch právě znamená třeba postup po tom kariérovém žebříčku. A teď to pro mě mnohem víc znamená najít si firmu, kde hodnoty jsou stejné jako moje hodnoty. To mě přijde teďka úplně nejdůležitější. Najít si lidi, s kterýma ladím, najít si prostředí, v kterém se cítím dobře. Tohle, jako já jsem neudělala chybu v tom smyslu, že bych byla v nějaké firmě, já jsem byla totiž jenom ve dvou firmách, Mary Kay a Johnson & Johnson, to mám hrozně jednoduchý, ale kdybych jako mohla sama sobě dát radu, když mě bylo třeba 20, tak tohle bych si dala za radu, abych si víc než nějakou pozici a velmi úspěšný projekt, abych si pohlídala víc, abych já, jako aby moje duše, nebo jak to říct, můj vnitřek, moje srdce víc ladilo prostě s tím prostředím a s tou firmou, kde jsem. Děkujeme. Ano, krásný, autenticita i moje téma. A myslím si, že navážuji na to, co říkala Bára předtím. A já jsem taky byla taková ta holčička, co měla ty jedničky a vyznamenání. A vždycky jsem si myslela, že člověk musí jako strašně snažit, aby ty věci fungovaly. A pak mi jednou někdo řekl větu, kterou pořád mi v té hlavě zní. A zítra tady bude Marian Jelínek a bude mluvit o flow. Ta věta byla: nic to nechce, jen hrát lehce. A myslím si, že taková ta radost z toho, že člověk něco dělá, že ho to prostě baví. A to si myslím, že je strašně podstatný a užívat si to. A zase dneska jsme tady vyzkoušeli, jak se zbavovat stresu, cítit tu radost z toho, že děláte něco, kde jste a jste na tom správném místě. Děkujeme, Míšo. Tak hodný holčičky, no, tak to já jsem teda nebyla, já jsem byla pankáč. Skončila jsem vejšku a nechtělo se mi pracovat, tak jsem jela do Itálie si tak užívat a tak. A prostě. Ale nakonec se dobře dopadlo, myslím. Takže dobrý. A co jsem takhle po cestě, když se kouknu zpátky,
Možná jednu věc, co bych dneska už neudělala, bylo to taky ze začátku mé kariéry, kdy se otevírala pozice, jakoby vedoucí pozice, já jsem byla na nižší, byla to vyšší, a tak já jsem tak na to koukala, a jakože bych to vlastně jako chtěla dělat, a pak jsem si říkala, tyjo, to je brzo, ještě to jako na to nemám, a já jsem mladá, nemám to zkušeností a ještě nevím spoustu věcí a já vůbec jako nebudu se přihlašovat. A to byla ta chyba. Poznala jsem to samozřejmě později, pak na tu pozici byl někdo jakoby, přijat a já jsem si říkala, ježišmarja, to bych taky dala, jako. No jo, no, ale už bylo pozdě, že jo, takže jsem si musela prostě počkat a jako tímhle tím si projít. A ono to ve finále, když se na to kouknu zpátky, ono to bylo dobře, protože je potřeba i zažít jako, jakoby na neúspěch, a protože když ho nezažijete, tak vlastně nepoznáte, že vám to jde a že máte úspěch a po čem člověk má jít. Takže jako ve finále je dobrý si to prožít, ale trošku si říkám, no tak jako taky jsem nemusela, mohla jsem jako do toho jít. Takže spíš je to jakoby ta, jako na vás, jo? Jako, i když nemáte pocit, že jste dostatečně připravený, tak holky jste. A jděte do toho a prostě to zkuste, protože jinak vás převálcuje ten chlap, který sedí vedle vás, který je připravený ještě míň. Jako prostě tak to je. Takže jo, je to potřeba zkoušet, i když člověk má pocit, že jako nedá. Jo, děkujeme za dodání sil, krásný. Tak ve stručnosti, já jsem na začátku říkala, že teda to je hruza, že tady budu muset s pravdou ven a padla otázka na komoru, takže s pravdou ven, co třeba jinak a jak se z toho poučit. No, já jsem teda byla taky ta zlobivá holčička, teda ani ne holčička, prostě rebel, enfant terrible, černá ovce. No a rodina je dneska hrozně překvapená, co se z toho ještě dalo vyvařit, no. Takže já jsem o tom kariérovém žebříku nešplhala, já jsem měla prostě klikou, o co mín jsem měla rozumu, o to víc jsem měla štěstí, a tudíž jsem pak byla strašně vděčná, když mi ty příležitosti chodily od těch lídrů, byli to samý pánové tehdy, dneska už jsem ráda, že vidím krásné ženy ve vedení. No a teďka, co bych udělala jinak? Já jsem měla pocit takové určité pokory a respektu, že jsem ty nádherné příležitosti dostávala a že teda musím pilně pracovat a smazat tu nálepku ty černé ovce. A tam se stal moment, a to vám chci položit, dámy, na srdce, to nedělejte tuhle moji chybu. Byla určitá doba, jo, v mý mladosti, kde se mi dvořili tak sliční mužové, jo, a dokonce se mnou chtěli mít i děti. A já jsem to tak jako, já jsem byla tak strašně jako zodpovědná, že musím přece dělat ty krásné joby, co jsem dostala. A jak jsem černobílá v těch důležitých věcech, že vztah buď pořádně a děti a rodina buď pořádně a práci buď pořádně, jsem to jako neuměla spojit, tak jsem v té době, kdy to bylo teda jako ve vzduchu, tak já jsem jako pracovala pořád, jo? To hrozná chyba, to nedělejte. Takže já jsem to jako nevybalancovala, tyhle dva světy, a dneska to vidím jako chybu, protože si myslím, že se to dalo zvládnout líp. Děkujeme. Já už, holky, jenom doplním, protože bych se opakovala, dvě takové rady, které určitě rozpoznáte, protože věřím, že každá, která tady sedí, si ty situace zažívá. Jednak je říkat ne. Já myslím, že my jsme tak vlastně vychovávané a naučené neustále vlastně dokazovat, jak jsme ty bezchybné a dokonalé a perfektní a všechno zvládneme. A prostě vidím, dělala jsem to já, vidím to neustále ve svém okolí a neustále to ženám kolem sebe říkám, prostě není špatně říct ne. Starejte se o sebe a nedělejte věci, které chtějí ostatní, dělejte věci, které chcete dělat vy. A druhá rada, to si myslím, že je taky hrozně, hrozně běžný, podceňovat se a vlastně i se tak jako podrážet, jo? Protože ty chlapy opravdu se dokážou neuvěřitelně prodat a my se tak jako za to, že jsme dobrý, stydíme. Jo, takže když prostě máme nějakou situaci, kdy prostě ten šéfka nám řekne, je, a to je super, to se ti jako povedlo, tak já to mám doteď, tak jako se tak upozadím a řeknu, no to nejsem já, to je ten můj tým, že jo,
a to nebylo zas tak náročný a to bylo jednoduchý a přitom člověk na to makal prostě velkou dobu. Prostě ukažte tu hodnotu, kterou máte a nestyďte se za to, že jste prostě skvělí a dobrý, protože samozřejmě to okolí to pak vnímá, když to prostě srazíte dolů, tak prostě neprodáte to, co v sobě máte. Takže říkat ne a ukažte, jak jste skvělé. Tak děkujeme. Já budu muset poděkovat všem. Bohužel nám čas vypršel, takže já poděkuju všem ambasadorkám, ženám, které jsou úžasné ženy, jako ženy se cítí. Děkujeme za to, že vedete a jdete nám inspirací a příkladem. Děkujeme vám a za 10-15 minut se setkáme znovu.